čekat na signál, až uslyší to. Číka upravená, 13 kg, mera nebová, CMF Goumin a druhý pokus. Druhý pokus je vpadný. Na třetí pokus necháme naložit. Já jsem se měřit tady na to. 15 kg. Nakladači, prosím, 15 kg. A Mara Gajová bude mít opět vždy bez této možnosti. Dejte tam desítku. Desítku osu, dvě a půlky, plus příslušné kotouče. Ano, šlupky, kilo a čtvrt a ty závěry. Montnost činky upravená, 18 kg, základní pokus, Lipovská Nikola, Boumin. Po ní se připraví Borvalík Petr. Porvalík a Rémy.
ty malé závěry. Je 3:20. No, dobré, já jsem viděl tu modrou. Činka upravená, 20 kg, korvali Petr, Deřovice, druhý pokus. Pokus úspěšný, na stejnou hmotnost. Druhému pokusu nastoupí Diáz Miroslav, skále Deřovice. Na 21 se připraví Šlachta. Pokus byla se úspěšný 3:0, 21 kg na činku 21, základní pokus, Šlachta Jakub, Třinec. Ty malé kotouče můžete dávat, ale dobré, už to dáváte pod závěr, tak to dejte pod závěr, ale jinak, že můžete přidat nahoru. Činka upravená, 21 kg, Šlachta Jakub, Třinec, základní pokus. Lipovská Nikola, Bohumín, třetí pokus, 21 kg. Dorazte to pořádně kusí. Činka upravená, 23 kg, Dudek Andrej, 13, základní pokus. Pomalu stává ze země, vysoký výtah, dobrý na to dále.
25 kg na činku. Druhý pokus, Duden Andrej Cínec. Po něm se do třetímu pokusu připraví jako Šlachta. Si do středu tou prtnáčku, do zádu to líte. Tak mi vyběhne a jdu utíkám. Činka je upravená, 25 kg, Dudek Andrej, 13, druhý pokus. Před závěrem. Tak. Dotáhnout, dorazit činku a do prostředí. Činka upravená, 26 kg, západní pokus, Jarolim Daniel, skáve paní Navířov. Základní pokus, Hoferi, Nikolas a Vířov. Zelené jenom před ty závěry. Dotáhnout korál. Činka upravená, 27 kg, Hoferi, Nikolas, SKV, paní Navířov, základní pokus. V případě úspěšného pokusu po něm nastoupí Judith Andrej. Se nezdařil, takže po úpravě činky budeme měřit 2 minuty pro opakovaný pokus Nikolase Hoferika. Činku máme upravenou, 27 kg, 2 minuty, Hoferik Nikolas Havířov. Vstupuje Hoferi Nikolas, paní Navířov ke svému opakovanému pokusu na činky 27 kg. Do zákonu.
si to kluci podržali. Činka je upravená, 30 kg, žáček a rodiček nám zvýšili základy, takže nám nastoupí Mikiska Petr, takže Třinec, základní pokus. Mikiska Petr, Třinec, 30 kg. Činka je upravená, 32, žáček Mikuláš, Navířov, základní pokus. Činka upravená, 33 kg, rojíček Lukáš, dneska vybraný na výřov, základní pokus. Na druhý pokus se připraví Mikiska Petr. Činka je upravená, 33 kg, Mikeska Petr, Třinec, druhý pokus, připravuje se rodiče.
35 kg na činku, 35, druhý pokus, žáček Mikuláš, paní Havířov, po něm se připraví Mikeska Petr. Činka upravená, 35 kg, žáček Mikuláš, Havířov, druhý pokus. Druhý pokus se žáčkovi nezdařil, nicméně budeme pokračovat na této hmotnosti, takže třetí pokusy zahájí rolíček Lukáš, paní Navizov, po něm se připraví žáček Mikuláš. Činka upravená, 35, rolíček Lukáš, Navizov, třetí pokus. A posledním pokusem na této hodnosti se představí žáček Mikuláš a Vířov. Činka je upravená. Zavrůka, 35, žáček Mikuláš. Třetí pokus, Mikeska Petr Třinec. Málo dílo. Dotáhni. Činka upravená, 36 kg, Mikeska Petr Třinec, třetí pokus. Velká osa, 20. Pětky, dva kuky a závěr. Pětky, dva kuky a závěr. Normální velké závěry. Potouček čtvrtá. Činka upravená, 40 kg, Tvořila Rudeřovice, základní pokus. Druhý pokus necháme naložit
Čička upravená, 42 kg, Božian, SKL Lukežovice, druhý pokus a 2 minuty. Nastupuje tu Žián ke svému druhému pokusu. Druhý pokus je také úspěšný. Na třetí pokus naložíme 43 kg. 43 kg pro závěrečný pokus kuře. Po tomto pokuse se na 48 kg připraví švagová. Činka je upravená, 43 kg, Božián, Lukežovice, třetí pokus a 2 minuty. Já jsem dával červenou, podle mě nepadl. Teď je to závěr a potom nahoru. Takhle. Tam 15 se tam musí. 15 a 15 a 15 a 30, 45. Potom když je spadl.
jednej i z druhej strany. Dobrý. Kotouče. I žluté kotouče. I tady. Číka opravená, 49 kg, suplíková radia, 13 gramů pokus. Kotouče zbrzná kluci. Motnočník upravená, 50 kg. Švaňová Barbora, 13 základní pokus. Po ní se připravuje Babalová. Čínka upravená, 54, Klabalova Klára, 13, základní pokus.
55 kg na čínce, třetí pokus, Švaňová Barbora, Třinec. Upravená 59, Klára Klabalová 13, třetí pokus.